Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Čau, zdraví tě Štefán, no a dneska si zahrajeme tady obíčko, kde budeme utíkat z nemocnice, jo. Je to prý už hodně starý obíčko a já jsem se ho chtěl zahrát, no a jsem tady s mým kamarádem Hello Karnem. Čus. Nazdar. No a spočívá to v tom, že prostě musíme utíct z nemocnice. Jo, dobrý oblek, ty vole. K tobě úplně ladí, hej. No nic, jdem. No dobrý. Jo, dobře, checkpoint. Tady nějaký mramorový bloky, vole, no jsme spadli. No nic. Když tak přijďte určitě na můj stream, začínáme už dneska, kdy vydávám tohle video, začínáme Road to Max Tier, takže určitě se podívejte, Kuba se podle mě taky bude koukat, že jo, Kubo? Já na streamu budu, tak třeba budu v chatu, nevím. Ok, tady to je dobrý. Jako dobrý afro má borec. Looks like we made it to X-ray room, look at the giant skeleton. A jo, to byl tady fakt skeleton. Můj kamarád tady Hello Karno má i svůj YouTube kanál, kde má zatím sice 21 odběratelů a natáčí tam edity a já bych byl moc rád, kdybyste mu tam hodili odběr a podívali se na nějaký jeho videa. Za mě ty edity jsou dobrý a looks like we can only go down, jo. Fakt nekecej, ty vole, já jsem myslel, že tam přeskočím. To docela jde. Speedrun. No kámo, jak jsem to hrál poprvé to obíčko, tak já jsem tady na tom strávil třeba 100 pokusů, já jsem to vůbec neuměl. Taky. Já jsem hrál takovou tu Barryho věznici a já jsem se tam snažil dělat světový rekord v tom čase. Dead end, we need to summer high before the doctor find us. Okay. Co to je? Si musíme někam schovat asi. Aha. Kámo, fuj, co to je? Kam jsi zmizel? Jo, držky. Jo, dobrý, jsem tam. Jo, dobrý slinty. Taky, vole, jdeme dolů. Dobrý mandle, ty vole, a pojď, jdem. Typy. Co jsi to řekl, Kubo? Jo. Já jsem to nedořekl. Okay. Jestli to je na první pokus, tak lidi musí dát odběr. Kuba vůbec nezná tady ty triky, kámo. Já to nehodně dal. Borec, no nic. Musíte mu dát všichni odběr. Aha, co? Mě velkou zácku. Jo, mě dobře vykakal. Ach jo. Ale to ještě nedal. Jsme vylezli kanálem, no, neříkám nic. A jdem. Počkej. Co to je za trofej? Kámo, tady nás má čekají trofeje. Co tak ty bylo? Taky bro, to je asi konec. GG. A musíme, jo, dobře tancujem. Tak jo, já se s váma loučím a čus!